Jsou tady dotazy týkající se toho vládou nově připravovaného druhého pilíře našeho důchodového systému, takže ten pilíř má být spuštěn od 1. ledna 2013. Má dát lidem do 35 let šanci, aby se rozhodli, že nebudou vše, co doposud platí do prvního pilíře, to je z těch 28%, dávat do tohoto pilíře, ale budou tam dávat jenom 25% a 3% si budou ukládat do některého z jím vybraných komerčně operujících penzijních fondů. Stát jim k tomu připlatí tuším další 2%. A co za to budou mít? No to si mohou vypočítat na kalkulačce, která už teď funguje na webové stránce Ministerstva práce a sociálních věcí, a která vychází z předpokladu, že finanční trhy budou umožňovat jakýsi průměrný výnos těm fondům, které ty peníze budou ukládat do globálních finančních trhů, a že vlastně tento výnos bude trvalý a bude trvat těch 40 let, po které, a prosím povinně, v okamžiku, kdy tam jednou vstoupí, si bude tam ty peníze ukládat. Mně je naprosto nepochopitelné, respektive mám jedno vysvětlení, které zde ale tady raději nebudu veřejně prezentovat, proč vláda tady tenhle ten systém, který je skutečně kritizován zleva zprava, zavádí právě v době, kdy, jak jsme slyšeli z úst kolegy Mládka, ty globální finanční trhy jsou natolik rozkolísané, že dnes vlastně nikdo pořádně neví, čím se za 10 let bude ve světové ekonomice platit, jestli to bude dolar nebo euro nebo nějaká nová měna, která mezi tím vznikne a o níž se uvažuje, a kde vlastně právě ty poslední 3 roky vedly k tomu, že právě ty penzijní fondy, na které lidé na západě, v Británii, v Irsku, ve Spojených státech spoléhali jako na jaksi solidní zdroj svých důchodových příjmů, ztratili až o třetinu své hodnoty. Takže si představte, že do takového rizika nyní tato vláda vhání naši mladou generaci. Ale nejenom mladou, aby byla spravedlnost, tak je možné, aby se do tohoto systému přihlásil i kdokoliv starší. Takže není to tak, jako že by...